Dobrý večer. Já bych jenom uvedl, proč jsem tady a proč zrovna s nádržím a s vlakama. Když mi Stivo říkal, jestli by se zúčastnil tohohle
jeho programu a plánu. Jsem nejdřív řekl, že ano, ale pak jsem si říkal, co bych u někdy říkal, každý už tam byl, tak to říkal několikrát, příběhy z cest, a nehledě na to, že kurze s tím budem, stejně všechno řekne. Tak jsem si myslel, že to odpískám, že zavolám Stíborovi, a pak mě napadla jedna věc, že bych udělal vlastně soubor fotografií z jednoho fenoménu, který v Indii rozhodně je, a to nejen pro Čechy a pro všechny možný turisty, protože je to i světová jednička, co se týče zaměstnanců, jenom pro takový detaily. Železnice indická zaměstnává 1 600 000 lidí, což je vlastně nejvíc na světě. Vlastní asi denně jezdí 11 000 vlaků osobních, 5 000 nákladních. Za jeden den se najezdí na indických železnicích 3x vzdálenosti mezi měsícem a zemí. Takže samozřejmě, že jezdí takovýhle množství vlaků, tak to má... Jestli tě můžu ještě pro mě doplnit, tak 12 milionů lidí denně a 65 000 km má indická železnice. Ale druhá věc je nehodovost, kde jsem někde slyšel, že na 300 nehod v roce železničních neštěstí, při kterých několik set lidí zemře, se tam stane. Takže když ty tam jedeš zákonitě a je jich jenom 300 a ty tam jsi jenom pár dnů, tak si musíš říkat, proč zrovna dneska by se něco mělo stát. Jinak ale se to tam docela... Ale jinak přesto přeze všechno je to nejbezpečnější doprava, která v Indii je. Promiň. Pořádku. Já jsem s tím měl zážitek úplně první, druhý den, kdy jsem se rozhodl jít do severohorských států, 7 států Indie, které jsou mezi Bangladeší, Barmou, Indií, Čínou a Butánem. Z Indie, teda z Dílí, jsem se na vlak, který jsem myslel, že pojede, to jsem se splet. Přijel jsem 2 hodiny před začátkem, 18 hodin měl zpoždění, takže jsem 20 hodin seděl na betonu, protože jsem byl druhý den v Indii, nevěděl jsem, co se děje, kolem mě byla asi miliarda lidí, kteří seděli. Každou hodinou je hlásili další zpoždění, tak se zabalovali do dek, tak nebylo jasný, že asi to nebude na krátko, takže celou 20 hodin jsem seděl na betonu, pak přijel vlak, který byl úplně narvaný Indama, když řekl, že se tam vyjde třeba 5 000, tak jich tam bylo 8, dalších 8 stálo na tom peronu po těch 20 hodinách, když vlak zastavil, tak těch 8 000 zevnitř šlo ven a v tu chvíli zašlo těch 8 000 peronů dovnitř a každý jim se byl vtáhnej mezi aspoň 5 až 10 zavazadel, bede, takže se to všechno házelo, já jsem tam stál, neviděl jsem, co se děje, který vagon je můj. Když jsem pak ty indický železnici přišel tak nějak pod kůži a začal se mi líbit, takže jsem připravil takovou sérii fotografií, kdy vám budu říkat, co jde jenom ze železnice, protože všechno začíná na tom koupící zemku, což v Indii taky není běžný jako u nás, zvláště když jste cizinec, tak si člověk musí jít do speciální kanceláře objednat jízdenku a tam vás najdou na komputru. Když to není samozřejmě osobní vlak, který zastaví na každý mezi, tak si koupíte jí místo a jedete na 2-3 dny, takže ten vlak určitě jezdí třeba 2 dny v týmu. Tohle to je second class book, kde se si vlastně zamlouvají a kupují jízdenky běžní Indové. Tohle to už je kancelář, kde v komputru si tam oficír například všechny náležitosti, včetně číslo pasu, tam ještě pod rukou má vlastně papír, který musíte vyplnit, vyjede vám jízdenku a ať to je za 2 dny nebo za 3 měsíce, tak prostě máte místo ve vlaku, přijdete k tomu vlaku, který je takhle uklopený doma a na každém vagónu je list, na kterém jste vy napsaný stejně, že to místo je vaše. Jak říkal to neznamená, že to místo je volný, jo, prostě vás. V žádném případě. Tady tohle je ten souhrn nejznámějších vlaků v Indii. To jsou většinou expressy, rozhodně ne second class, takže sleeper class, anebo first class. Tady, jak jsem říkal, se hrace a moc mobila, tak moc zatančila. Ale to asi samo to moc nelíbilo. Normální, to je hezký. To je dobrý, no, takže jsem po těm vlaku, že? No, já jsem si právě říkal, jestli jsi rozpříkutovaný, protože... Ne, tak to je musí ona.
Jo, tak. Ale teď, jak se směje, tak potom se zase moc nesmá. Takhle, to je takhle. Tak asi to mělo být větší. To mi pak o tom řekne, že jo. Noční výlety, pohledy, tomu nic. Jo, takhle samozřejmě se hledáte, to je na tom blízko. Tohle je lepší, pak vidíte prostory, to je expresní. Prostě to nevím, když tam přijde, má teda 8 nebo 18 hodin zboží, tak ještě pak teda v tom nádraží musí 3 hodiny stát, aby všichni teda ty pleky přečetli a vůbec viděli, jestli to tohle jako malý, ne? No to bylo podivodný, zrovna tenhle ten po těch 18 asi 10 minut. Já teda samozřejmě jsem tvrdě bojoval o své místo, zvlášť když jsem tam byl poprvé a nevěděl jsem, kde rád jen. Ty vlaky nemají 5-6 vagónů, ty mají 20 vagónů. A když se nakloní, když se teď kromí, tak jak jsi říkal, teď se Čech nakloní, tak 15 cm na židli, už tam má do Indy. Ale oni jsou milí, oni vám hned se tady kam jdete, odkud jdete a proč tam jste, to je strašně baví. No, tak tenhle ten se tady našel, je gen nějaký. Jo, záchody jsem zapomněl změnit, protože už tohle spací, lepší cíl, který je Western style, a pak je ještě naproti ani Indian style, tak jsou záchody, to znamená indická díra, nebo turecký záchod a mísa, ale řekl bych, že ta mísa už nebyla úplně mísa. Kontrola, tak když přijde takhle. Pásla, první mísa, od toho, aby se plnila. Takže to bylo vidět tam. Takže možná by byla přeplněna. Tohle to je, jak se říká, že vařej, cateringový vůz, který ty chlapci nám tam, když se řekli, to tak mám třeba za hodinu nebo na večeři přinesli.